Ahoj, já vás vítám v další bedny a dneska volám, teď volám Fast Food. Já jsem si z toho asi jenom jednou, tak nevím, jak to z toho bude dělat všechno. Jestli to robí automat. Zkoušíme, mám tady klasický jeden papírek, 5000. Sázku kilec, jdem na to. Vůbec jsem neštudoval, jak to dává, nedává. Nebo co tam může chodit. Tak snad nám něco dá. Aby jsme tady nebyli minutu. S jedním papírkem. Škoda, teď se tady. Tak pojď něco. Teď. Je to tam. Není to tam. Nestačí dvě. Aha. Aha. Tři. Aha, tady je jinak byl takhle 14 až. Chápu. Tak jo. Tak uvidíme, jestli nám budou chodit vlčíky. Jsou tam. Ale není tam kajské, prostě jenom řada 800, pěkný. Tak to je ten mazec. Zatím nic moc. To je hezký 8 kilek. Takhle to může chodit na otočku. Jo, pěkný. Počávej. Kilko. Jo. Co? Pěkný. 2400. To už je hezký. Vejkoka. To taky jde. No tak pojď něco. Já zkusím za 2 kila. Chvilku. Pojď. Nebezpečně. Samý teda je zlu do kanálky. Tohle za 200 hvězdy, tak 405. Teď, kolik ty titany? Proti jenom ty dva, jo. Tyhle ty jako nic, jo. Má 15, 12, 17, 20 řád. Dobře, no, co mám s tou udělat?
ročníky nic. Pojďme ještě za kilo. A nelíbí se mi ten automat vůbec. Teda je to taková bedna, nebedna. Platí něco, ano. 400. Šestnáct, 3200. A za co je jako za dva zvonky, jo? Tak to je halus. Wow, pecka. Že to takhle stačí jenom ty dva, tak to je masakér, ale proč to tam vůbec nic nechodí. Jsme zpátky na pěti. Tak pojď. Ona i s tou sedmičkou asi za dvě sedmičky to asi dává mazec. Teď nám přišlo krásných 8 kilek. Já se chci podívat tady. Poštej. Jo, máme tady 8, jsme měli 800. Za dvě sedmi je 2000. Jenom za dvě sedmičky je 2000. Tak to je jako mazec. Tohle to by bylo nářez, že ty hvězdy padly. Jo, to je hezký. Devětký let máme. 1000 plus tak ty 3 lidi, no tak to ne, ne. Tak pojď. Pojď to sem. Kilec. No. Státí mi neplatí, ale 8 kilek máme, jenom co, že budou ty hrušky. Já jsem tak zvyklý na ty multiplayery 81, že to je skutečný teda, ale 800 pěkných. Tak, 8 kilek. Nás. Hezky, hezky. Už to lítá. To by šlo. No tak, neusni. Ten snaž má pauzu a nedá to 30 teček nic, ale jako... tak to je hezký. Kolik? Ne. 9 klacků. Děkuji. Děkuji, děkuji. Wow. Děkuji. Tak to je pecka. 18. Wow, 3 díky. Fakt pěkný. Teď už budeme na 15. Aha, já to končím teďka už. Já si myslím, že už asi nic už tam nebouchne, ale bouchla to tam teda pořádně, jak se mě až. Se vyslečili divy teda.
Jo, tak já doufám, že se vám videjko líbilo, můžete dát určitě like, odběr a uvidíme se příště. Mějte se, čau čau.